Na hodně zajímavou cestu se vydal Tomáš Egert, mladý český fotbalista, který dříve nastupoval za juniorku Liberec či Viktorii Žižkov, začal sezónu v třetiligovém Vyšehradě. Ten od září nenastoupil, přesto se teď může radovat z angažmá v druhé anglické lize, konkrétně v Bartonu. 23letý zadák, který na konci minulé sezóny skončil ve Viktorii Žižkov, odehrál v srpnu a září 5 zápasů za Vyšehrad ve třetí nejvyšší soutěži, od té doby byl ale volným hráčem. Osud ho zavál do Anglie, na univerzitě v Derby studuje sportovní management, i díky tomu nakonec přišel k angažmá v Bartonu. John McGrath, který koučuje Mickleover Sports, nám o něm řekl, že trénuje jen s nimi a na univerzitě, ale je na to moc dobrý, prozradil o referencích na Egerta trenér Bartonu Nigel Clough. Ten se českého obránce nakonec rozhodl podepsat do konce sezóny i kvůli zraněním, která jeho celek souží. Sám Egert je z nové štace velmi šťastný, jsem nadšený, že jsem s klubem podepsal, jsem tu teprve pár týdnů, ale mám z toho velkou radost. Všichni jsou velmi milí, pochvaloval si. Anglický fotbal je víc fyzicky náročný, hraje se do těla, ale to je přesně můj styl, na to se těším, dodal. Egert může v dresu Bartonu nastoupit už o víkendu, nebude to ale mít vůbec jednoduché. Jeho Barton je předposlední, utká se ale s Wolverhamptonem, který je naopak lídrem celé soutěže.